Začneme představením našeho projektu, v rámci kterého realizujeme toto kolokvium. Náš projekt se jmenuje poměrně krkolomně Podpora lidských práv v digitální době, zvyšování povědomí a standardů novinářské práce v oblasti dopadu moderních technologií na lidská práva. My jsme si ten krkolomný název postupně změnili na mnohem jednodušší Digitální doba s lidskou tváří. Projektové konzorcium, které ten projekt realizuje, ještě připomenu, že ten projekt je podpořen z mechanismu norských fondů. A projektové konzorcium tvoří tedy nevládní organizace Juridicum Remedium, kterou tady reprezentuji teď já. Pak zde máme Institut komunikačních studií a žurnalistiky Fakulty sociálních věd, který zde reprezentuje pan Václav Moravec. Prague Center for Media Skills, který tuto nevládní organizaci zde reprezentuje paní Adriana Dergam. A Ústav státu a práva Akademie věd České republiky, který zde reprezentuje paní Alžběta Solarči-Krauzová. A abych nezapomněl, partnerem našeho projektu je i Tom Fredrik Blenning z Norska, který tedy zahájí hned po panu velvyslanci to dnešní kolokvium. Co je cílem toho našeho projektu? My jsme spojili naše odbornosti jednak v oblasti znalosti médií a mediální práce a zároveň znalosti digitálních technologií, práce s ohroženými skupinami, jako jsou lidé digitálně vyloučení nebo lidé se speciálními potřebami. A naším cílem je zvýšit vlastně profesní standardy budoucích i současných novinářů v té oblasti, aby více reflektovali potřeby těchto skupin a tu digitální realitu, která je stále řekněme, potřebnějším rozměrem nebo reálnějším rozměrem naší společnosti. Jaké jsou aktivity toho našeho projektu? Není to tedy jenom toto kolokvium, ale celá řada dalších aktivit. My jsme zahájili už začátkem minulého roku vlastně kvalitativním výzkumem, kdy jsme provedli dvě setkání takových skupin, jak lidí digitálně vyloučených, tak lidí se speciálními potřebami a ptali jsme se jich na to, jakým způsobem vnímají vlastně ty svoje potřeby, jakým způsobem společnost reflektuje to, co oni potřebují, jakým způsobem to reflektují média. A výsledkem těchto setkání byly tedy určité zpracované materiály, s kterými také budeme pracovat při tom dnešním kolokviu. Na to navazoval potom kvantitativní výzkum mezi zhruba 620 pracovníky z médií, nejen tedy novináři, ale i s dalšími lidmi z médií, z marketingu, techniky a podobně. Výsledky tohoto výzkumu tady dnes představíme. Dále budou následovat odborná kolokvia, jak to dnešní, tak jedno na konci projektu. Budeme mít online vzdělávací kurz a důležitým výstupem bude i semestrální kurz na Fakultě sociálních věd pro budoucí novináře. Tak, a teď rovnou přecházíme k tiskové konferenci, na které primárně tady představíme výsledky toho našeho výzkumu. A já bych zde předal slovo panu Václavu Moravcovi, který nám řekne, jak celý ten sběr dat vypadal a jak ta základní data vypadají. Tak děkuji panu doktoru Vobořilovi i ode mě hezké dobré ráno či dopoledne. Dámy a pánové, vy, kteří jste tady na půdě Fakulty sociálních věd, respektive Univerzity Karlovy ve Voršilské ulici a vy, kteří jste na platformách, ať už na YouTube, popřípadě nás sledujete ze záznamu. Jan Vobořil o tom mluvil, pro nás jako pro Fakultu sociálních věd a katedru žurnalistiky zajišťujeme tu odbornou expertízu, která se týká i výzkumu, což jsou právě teď ta data, která vám budeme prezentovat, kvantitativního výzkumu mezi novináři, kdy jsme do značné míry navázali i strukturou toho dotazníku na dvě proběhnuvší vlny. První z nich se uskutečnila v roce 2004, druhá pak v roce 2015 a ctěný kolega Jaromír Volek
tam část toho dotazníku, aby byla i ta možnost komparace z toho vycházela. Zároveň velmi zajímavé byly ty baterie otázek, které představí paní doktorka Krauzová, Jan Vobořil i Adriana Dergam, a které se pak týkají té konkrétní náplně toho projektu. Jsme pyšní, myslím celý ten tým našeho konzorcia, na poměrně velký počet respondentů, které se nám podařilo oslovit, a srovnáváme-li s těmi dvěma předchozími výzkumy, tak jsme ve zlaté střední cestě. 620 respondentů v českých zpravodajských médiích. Na tomto místě bych chtěl poděkovat společnosti Median, která technicky sbírala data Unii vydavatelů denního tisku, České televizi, Českému rozhlasu, České tiskové kanceláři, protože vidíte, že jsou zastoupeny v tom výzkumu všechny mediatypy. Přibližně čtvrtina respondentů působí v médiích veřejné služby a nějakých 78% respondentů působí v médiích soukromých. Snažili jsme se, aby ta média reprezentovala i regionální a lokální scénu. Tam jsme se dostali k nějaké pětině respondentů. Samotných novinářů je přibližně 490, dostali jsme se k necelé 500 lidí, kteří patří do žurnalistického pole, čistě tvůrci obsahu. Ti ostatní byli lidé, kteří jsou v IT nebo v technologické části redakcí, a další pak v marketingu, popřípadě v redakcích obchodních. Alžběta Krausová z Ústavu státu a práva, která se zabývá normativním rámcem umělé inteligence strojového učení, tak pro ní nepochybně budou zajímavá i ta data, která se týkají disproporcí v přístupu mezi novináři, popřípadě těmi technologickými částmi redakce. Ještě dodám to, co je klíčové, kdy se uskutečnil sběr dat. Začal na konci června, to znamená před dovolenými, a vzhledem samozřejmě k pracovnímu přetížení novinářů, tak jsme se snažili využít, a novinářek, jsme se snažili využít i ten čas dovolených a podovolených, takže červenec a polovina srpna. Tedy zhruba 2 měsíce byla ta data sbírána. Vidíte i strukturu mezi muži a ženami na to, jak výrazně je, zvlášť ve vedení redakcích, to převažuje to mužské publikum, tak si myslím, že ta nevyváženost genderová, srovnáme-li to na populaci jako celek v České republice, nepatří k těm nejhorším. Tady data, která nám ukazují, proč lidé působí a jestli jde o dlouhodobější zájem o profesi a vstup do novinářského pole, tak je to zhruba 50% lidí, pro něž vstup do žurnalistického pole nebo do mediálního pole v oblasti zpravodajství je předmětem dlouhodobého zájmu, a zhruba nějakých 44% respondentů z oslovených 620 nám zmínilo, že to byla souhra náhod, nikoli ten dlouhodobý zájem o působení v oblasti zpravodajských médií. Další, a proto jsem zmiňoval návaznost, aby bylo s čím srovnávat, a to, kde nás jako katedru žurnalistiky a fakultu sociálních věd čeká poměrně dlouhá práce, až budeme, protože těch dat je opravdu velké množství a my jsme proto dnešní kolokvium tady zpracovali ta nejzákladnější data, protože v průběhu celého dopoledne a odpoledne se budete na jednotlivých panelech setkávat se zajímavými daty, která jsme vyhodnotili, ale ten soubor a množství otázek, baterie otázek byla tak rozsáhlá. A to, co vidíte v té z vašeho pohledu pravé části slajdu, tak je právě komparovatelná otázka na to, jak lidé ve zpravodajských médiích vidí budoucnost, profese a množství pracovních pozic i s technologickým vývojem a nástupem. Vidíte, že
Je tady skepse u těch tištěných médií, kdy podle víc než třetiny respondentů bude ubývat pozic především v tištěných médiích, ale nepřipouští si tato skupina, že by ubývaly i pozice v elektronických médiích, ku příkladu s nástupem prvků strojového učení, chcete-li umělé inteligence. Zhruba čtvrtina respondentů je skeptická, protože ta vidí redukci pozic ve stejné míře v médiích tištěných, stejně jako v médiích elektronických, s výjimkou těch médií internetových, rozumějme, televize, rozhlas, tisk, to znamená ta tradiční média, zhruba čtvrtina respondentů si myslí, že budou ubývat pozice i v těchto. V stabilitě, co do počtu pracovních pozic a příležitosti k zaměstnání, tak tu stabilitu v tom výzkumu vyjádřilo pouze 19% dotázaných, tedy pětina respondentů si myslí, že se v těch následujících 10 letech nebudou počty pracovních pozic i s vývojem, s technologickým vývojem redukovat. Nemusím snad dodávat i další k redukci pozic tištěných, elektronických i internetových, tak tam odpovídalo na tuto otázku, nebo se s ní ztotožnilo 16% dotázaných a pak 1%, že naše profese, tedy žurnalistika, zanikne, nebo ty profese i obslužné vůči žurnalistice, že zaniknou ve všech stávajících mediatypech. Pro nás je i zajímavé, my jsme dávali otázky, které se týkaly předchozích zkušeností, to znamená, jestli to žurnalistické pole je oddělené ku příkladu od PR či reklamního marketingového pole a vidíte, že 7% lidí kombinuje práci ve zpravodajských médiích ku příkladu s reklamou a s marketingem, 5% v působením v neziskových organizacích a v minulosti tu zkušenost s reklamou a marketingem mělo 25%, zhruba čtvrtina dotázaných. A poslední slide, který je zajímavý, jak novináři pracují se svými zdroji a se zdroji informací. Tady už je ta redukce na pole novinářské a vidíte, že tím nejčastějším prostředkem dnešní komunikace je elektronická komunikace, to znamená, že nejčastěji novináři pracují se standardními e-maily. Naproti tomu ten sloupec nejvíce napravo z vašeho pohledu jasně ukazuje, jak novináři přistupují k bezpečnosti elektronické komunikace. To znamená, že nadstandardně zabezpečené e-maily používá pravidelně 21% dotázaných, tedy pětina, a 15% nám konstatovalo, že je spíše používá. Takže jsme na nějakých 36%, přibližně třetina novinářek a novinářů si je vědoma toho, že jejich komunikace může být zranitelná, elektronická komunikace, a využívá možnosti těch nadstandardně zabezpečených e-mailů. Protože součástí toho semestrálního kurzu, o němž mluvil Honza Vobořil, tak vychází jeho obsah i z výsledků toho našeho sociologického šetření. Takže očekáváme, že budoucí novinářky a novináři na Fakultě sociálních věd by měli být vzděláváni i v té problematice možného nabourávání e-mailových schránek a pokud možno co největšího zajištění bezpečnosti při jejich komunikaci, zvlášť když se to týká investigativních novinářů a trendů a směrů v žurnalistickém poli, které nemusí být pochuti ať už moci politické nebo moci ekonomické či cizím mocem, nebo jak to nazvat, a podobně. Pro nás, říkám, ty výsledky výzkumu, bude o tom mluvit i Adriana Dergam, obsahy, které se týkají
lidí se speciálními potřebami, zaměření novinářů a vůbec uvědomění si, kdo je jejich publikem a že mohou být v té společnosti publika znevýhodněná, tak i to je pro nás zajímavé. Proto budoucí vzdělávání a velmi důležité. Takže bych chtěl poděkovat i norským fondům, že nejenže uskutečnili a podpořili tento výzkum, který pokračuje v té řadě tří unikátních výzkumů uskutečněných v České republice, ale že obohatí i vzdělávání budoucích novinářek a novinářů. Ještě jsme na úvod asi té tiskové konferenci zapomněli říct, že pokud o tu problematiku máte zájem, což pro nás bude potěšením, ať už vy, kteří jste online, anebo vy, kteří jste tady fyzicky na půdě Univerzity Karlovy, tak se a uvítáme, když se zapojíte do naší sítě, kterou vytvoříme a je součástí toho našeho řešení a můžete dostávat novinky, které se právě týkají této velmi, velmi potřebné problematiky. Tady fyzicky je to, pokud se nemýlím, u registrace, takže tam na základě toho, že nám tam napíšete vaše e-mailové údaje i v rámci GDPR a podobně, vše je ošetřeno, protože jsme zodpovědným projektem, tak prosím využijte té příležitosti, protože vás budeme seznamovat s dalšími výstupy toho projektu. Teď na mě naváže Alžběta Krausová, která, jak jsem zmiňoval, se zabývá problematikou umělé inteligence, strojového učení a odpovědi respondentů v rámci její baterie otázek. Děkuji moc za slovo. Dobré ráno, dámy a pánové. Dovolte mi tady krátce říci něco k otázkám, které jsme kladli novinářům a dalším profesím, jak zmiňoval pan doktor Moravec, v souvislosti s ochranou lidských práv a také v souvislosti s používáním technik umělé inteligence v mediálním prostředí. A jako první otázka, která je zajímavá, jsme se podívali na to, jak novináři, také jako uživatelé v pozici uživatelů, pohlížejí na nová média, na síťová média a na internet, zda je považují za prospěšná nebo ne. Zde bylo velmi hezké vidět, že téměř 70% novinářů a dalších respondentů považuje síťová média za přínosnou technologii. Nicméně necelá třetina dotazovaných rozšíření těchto médií vidí jako škodlivý stav, což je trošku překvapivé zjištění, kterému se budeme v rámci našeho výzkumu ještě muset dále věnovat, abychom případně zjistili příčiny tohoto negativního přístupu. Celkem 3% respondentů dokonce tato média považují za škodlivá, což bude ještě tento jejich rozhodný přístup budeme muset dále prozkoumat. A to je tedy k přínosnosti technologií. A teď, abych se zaměřila přímo na využívání technik umělé inteligence v novinářském prostředí. Co je jednou z technologií, která je v současné době nejvíce rozšířena, je technologie personalizace. Tedy přizpůsobování obsahu jednotlivým uživatelům na základě jejich preferencí, na základě historie toho, co si prohlíželi v minulosti a podobně. Personalizace má více účelů. Může to být marketingový účel, může to být účel přilákání více osob ke konzumování obsahu, nebo také přizpůsobení obsahu tomu, aby uživatel nemusel dále hledat obsah, který jej bude zajímat. V souvislosti s personalizací jsme kladli více otázek, ale v rámci tiskové konference se zaměříme jenom na jednu, a to na to, jak se dívají novináři, technici, marketingoví specialisté a obchodníci na sběr dat a přizpůsobování obsahu. Z následujícího grafu vidíte, že v podstatě většina respondentů souhlasí s tím, že uživatel by měl mít právo na to získat přístup k datům, která jsou o něm sbírána pro účely personalizace. Dále by mu měla být vysvětlena logika,
na základě níž je rozhodováno, který obsah se mu bude zobrazovat, a dále by měl mít právo na to, aby personalizace byla vypnuta. Abych shrnula tedy tyto, jak jsem to nazvala, alternativní online reality, kdy se každému z nás obrazuje jiný obsah, tak bylo velice zajímavé vidět, že v podstatě 10% všech respondentů vůbec neví, nebo si není jisto, zda bychom měli poskytovat osobní údaje a informace o logice uživatelům, zda bychom jim měli dát právo na to vypnout personalizaci a zda bychom v podstatě měli respektovat jejich právo na autonomii a do jaké míry. Je zajímavé vidět, že celkem 81% respondentů souhlasí s tím, že lidé by měli mít právo na vysvětlení logiky personalizace, přičemž většina těchto respondentů je z oblasti marketingu. Lidský běžný rozum, zdravý rozum by často odporoval tomuto tvrzení, protože by si řekl, že naopak od lidí z marketingu budeme čekat, že nebudou chtít, aby bylo možné vysvětlit tuto logiku, ale budou naopak chtít jaksi zachytit tyto uživatele nebo jaksi je obalamotit a neposkytnout jim tyto informace. Takže bylo velice pozitivní vidět, že zdravý selský rozum v této souvislosti neplatí. To stejné platí pro právo na vypnutí personalizace, s kterým souhlasí celkem 84,8% respondentů a většina z nich je zase z oblasti obchodu. Přičemž v oblasti obchodu je právě personalizace velice důležitým nástrojem. Takže přičemž celkem 58% respondentů ještě tvrdí, že by bylo ochotno přistoupit na částečné vypnutí personalizace. To znamená nikoliv, že by uživatel viděl nastavení, které je platné pro všechny, ale bylo by jenom částečně přizpůsobené. I těmto závěrům nebo těmto výsledkům se budeme muset věnovat do hloubky. Nicméně závěrem bych chtěla říci, že respondenti mají převážně kladný vztah k osobní autonomii uživatelů, k tomu vysvětlit jim logiku personalizace. Ovšem těch 10%, kteří stále tápou a neví, jak by se měli v dané situaci zachovat, tak bude potřeba dovzdělat. Děkuji tímto za prostor a předávám slovo panu doktoru Bobořilovi. Tak děkuji za slovo. Já se nyní budu věnovat několika příkladům nebo slajdům, respektive otázek, které obsahoval ten náš dotazník, pokud jde o problematiku digitálního vyloučení. Jak už jsem říkal na začátku, my jsme se kromě fungování médií zaměřovali i na vztah vlastně médií a novinářů, respektive pracovníků médií, právě k tématice digitálního vyloučení a tématu lidí se speciálními potřebami. Digitální vyloučení jsme si nadefinovali tedy jako jakýsi stav, respektive člověka, který je digitálně vyloučen, jako člověka, který má z různých důvodů problém s digitálními technologiemi, ať už proto, že pro něj nejsou dostupné, nebo proto, že s nimi neumí pracovat, ale patří tam i lidé a účastnili se i těch našich setkání, tedy s digitálně vyloučenými, kteří naopak třeba s digitálními technologiemi pracují velmi dobře, ale právě proto některých z nich se dobrovolně vzdali a může jim to samozřejmě v životě způsobit i určité problémy, které ale oni dobrovolně přijali. Zde máme vlastně otázku, která byla položena novinářům, jestli tedy vnímají, že množství digitálně vyloučených roste nebo klesá. Vidíte, že poměrně malá část říká, že počet digitálně vyloučených roste. Naopak více novinářů spíše vnímá, že ten počet klesá, velká část pak dokonce řekla, že to neumí posoudit. Myslím, že se zde odráží takové tradiční hodnocení vlastně problematiky toho digitálního vyloučení, které často je vnímáno jako jakýsi přechodný stav, kdy obecně
považována ta situace za takovou, že lidé se vzdělávají v digitálních technologiích, stále lépe je umí používat. Nicméně není to tak úplně pravda. Řada lidí třeba v průběhu času naopak může i ztrácet schopnost těmi digitálními technologiemi pracovat. Naopak vlastně proces digitalizace zvyšuje nároky na používání digitálních technologií, takže do toho stavu digitálního vyloučení může upadat více lidí. Zde máme další sadu otázek a zde jsme se ptali novinářů, jak vnímají tedy situaci člověka, který neumí pracovat s počítačem a chytrým mobilním telefonem. Co to pro něj vlastně znamená? Vidíte, že je zde veliké zastoupení, tedy, nebo respektive jaké problémy mu to v praxi způsobuje. A vidíte, že je zde obecně velké zastoupení toho rozhodně ano, spíše ano. To znamená, že skutečně ze strany novinářů člověk, který nemá počítač, neumí s chytrým mobilním telefonem, tak je velmi digitálně vyloučen. Vůbec nejvíce to bylo vnímáno otázky, tedy jestli s řešením řady běžných problémů musí pomáhat někdo z rodiny, přátel a podobně, kteří ovládají digitální technologie. Tak zde se drtivá většina novinářů shodla, že tomu skutečně tak je. Zde bych možná jenom připomenul, že do značné míry na to třeba spoléhá i stát, který třeba v době, kdy probíhaly registrace k očkování, tak častá rada byla prostě oslovte někoho z přátel, obraťte se na někoho z rodiny, ať vám s tou registrací pomůže, pokud nejste schopni to udělat sami. Samozřejmě pro ty lidi digitálně vyloučené je to nepříjemné, snižuje to jejich důstojnost s každou vlastně věcí, kterých je stále více, se obracet na někoho z rodiny a podobně. Další věci jako čerpání bankovních služeb opět bylo vnímáno jako velký problém, pokud třeba člověk nedisponuje bankovnictvím internetovým, ale například banky dnes už i ruší ty potvrzovací SMSky, takže u některých bank už je zásadní problém se vlastně obejít bez chytrého mobilního telefonu a nějaké aplikace. Takže tady to skutečně reflektuje i tu realitu. Omezený přístup k informacím o školním vzdělávání dětí. I zde zřejmě novináři odpovídali, předpokládám, z vlastní zkušenosti. Nakonec i já jako otec dětí třech malých mohu potvrdit, že dnes bez nějaké aplikace je problém vůbec komunikovat mezi rodiči ohledně kroužků se školou a podobně. Tak ptali jsme se nakonec i na uspokojování materiálních potřeb, zde naopak novináři uvedli většinově, že to nemá podle nich nějaký zásadní dopad na to, jestli mají třeba ti digitálně vyloučení lidé služby dražší. Stále zde existuje možnost nakupovat normálně, samozřejmě v rámci nějakých e-shopů mohou být výhodnější nabídky, ale ze strany novinářů to není vnímáno jako něco kruciálního, co by významně tu skupinu poškozovalo. Tak a tady máme poslední slide za mě a to je tedy otázka, nakolik novináři, respektive pracovníci médií, souhlasí s následujícími výroky. Tak vidíte, že obecně je velmi vnímáno, že mladí lidé dle novinářů nemají problém s používáním digitálních technologií. Zde možná bych jenom uvedl, že skutečně co se týče vybavení, tak u mladých lidí je třeba vybavenost chytrými mobilními telefony opravdu veliká, kolem 97-98%. Jiná otázka ale může být, co ti lidé dokáží s tou technologií dělat, jak ji dokážou ovládat. Další věc, jestli zásadní politická rozhodnutí by měla být primárně na webových stránkách, pak až na sociálních sítích. Tady jsme vnímali jeden zásadní problém, že samozřejmě pokud ta zásadní politická prohlášení jsou činěna na sociálních sítích, což k čemu se uchylují politici stále více, tak samozřejmě zde má velký vliv ta samotná sociální síť, respektive její provozovatel, kteří můžou různým způsobem vlastně regulovat nejen to samotné uveřejnění té informace, ale i její rozšíření, její šíření napříč tou sítí, což je samozřejmě veliká politická moc, která může být i zneužita.
Zde, jak vidíte, tak většina novinářů je si zřejmě tohoto problému vědoma, takže dávají přednost tedy webovým stránkách, které jsou mnohem více v rukou těch, které, jejichž informace tedy mají být zveřejněny. Další otázka, jestli technooptimisté mají větší prostor v médiích než kritici technologií. Zde mi přijde zajímavých těch 26% novinářů, kteří na to nemají nějaký vyhraněný názor. To mě poměrně překvapilo, protože myslím, že technologie jsou skutečně v mediálním obsahu velmi přítomné a je z mého pohledu překvapující, že tak velká skupina lidí na to nemá nějaký jednoznačný názor. Tak a já se omlouvám za přetažení času a předávám kolegyni Adriáně Dergam. Já moc děkuji a navážu části otázek v dotazníku, které byly o technologiích a lidech s postižením. My tady sice píšeme lidé se speciálními potřebami, ale konkrétně pro tento dotazník, pro účely dotazníku jsme využili definici ze směrnice Evropského parlamentu z roku 2019, ne takovou tu vágnější definici například Ministerstva práce a sociálních věcí, která mluví o seniorech, zdravotně postižených a chronicky nemocných. Tato definice Evropského parlamentu je možná trošku užší nebo specifičtější a zahrnuli jsme osoby mající dlouhodobé fyzické, duševní, mentální nebo smyslové postižení, které v interakci s různými překážkami může bránit jejich plnému a účinnému zapojení do společnosti na rovnoprávném základě s ostatními. Jak uvidíte během tohoto kolokvia, otázka definic je velmi důležitá, protože kdybychom se asi novinářů ptali na seniory, tak i jejich odpovědi budou jiné. Tady se díváme na otázku, kdy jsme se ptali, kdo by měl vytvářet obsah pro lidi a o lidech se speciálními potřebami. A jak vidíte, téměř 2/3 novinářů si myslí, že je to odpovědnost jak veřejnoprávních médií, tak i soukromých. A nezanedbatelná ale část si myslí, že to je role pouze veřejných služeb. Nakolik vlastně naše občany se speciálními potřebami vnímáme jenom jako téma veřejnosti, o tom budeme mluvit dnes po 14. hodině ve 3. panelu, takže určitě s námi zůstaňte. A já bych se v rychlosti ještě podívala na další data z našeho výzkumu, a to je, nakolik ti novináři vnímají, že obsahy, které produkují, jsou zpřístupněny právě pro lidi s postižením. Ať už je to úprava pro lidi se zrakovým postižením nebo se sluchovým postižením. A necelá pětina deklaruje, že výstupy jsou přístupná, což také budeme mluvit, to je velmi málo. A více než 4 z 10 přiznávají, že výstupy jejich média nejsou přizpůsobená této komunitě a 38% nemá na to nějakou odpověď. Ta otázka samozřejmě, jestli nevím, neznamená ne, to také bude předmětem diskuze našich panelů. Toto mi dovolte tedy použít jen jako lákadlo, abyste s námi zůstali, jak říkali kolegové, během celého kolokvia. Já bych jménem všech našich kolegů Alžběty Solarčík-Krauzové za Ústav státu a práva, Václava Moravce za Fakultu sociálních věd a Jana Vobořila za Jure vám velmi poděkovala za pozornost na této tiskové konferenci, dala ji za uzavřenou a poprosila také média, která nás sledují, ať jestli mají zájem o tato data ve větší šíři v prezentaci, mohou ji od nyní stáhnout na stránce projektu Média a lidská práva v digitální době. Takže na této stránce tato data jsou. Já požádám kolegy, poděkuju a požádám kolegy, aby tady uvolnili místo, protože pokračujeme dál. Děkuji. Já se na chvilku možná stoupnu, protože pokračujeme dál a jenom připomenu, že kromě toho, že naše konference je nahrávána, tak můžete nás také sledovat a říkám to proto, protože vím, že ne všichni budete moci s námi setrvat až do konce kolokvia. Kdybyste nemohli, máte možnost na YouTube kanálu
Institutu komunikačních studií a žurnalistiky FSVUK sledovat tuto konferenci živě. Samozřejmě nejenom, že vás vyzýváme k tomu, abyste se nás ptali na Slido, ale také můžete komentovat a dávat své připomínky na sociální sítě, kde vidíte i naše twitterové účty. A tímto a naše partnery, kterým velmi děkujeme, jak už zmiňoval i Václav Moravec, za to, že tady vůbec můžeme být a za to, že tento projekt se může uskutečnit. A teď bych chtěla vlastně poděkovat a tímto i vyzvat velvyslance Norského království, pana jeho excelenci Viktora Konrada Denenberga a jeho tlumočnici Gabrielu Babulíkovou z angličtiny a poděkovat zároveň i našim tlumočníkům z českého znakového jazyka Daně Prelové a Fedoru Krajčíkovi, kteří vám úvodní řeč a vlastně přivítání našeho norského velvyslance přetlumočí. Your Excellency, the floor is yours. I'm sorry, you will be sharing one microphone. You will share, we'll share. There's another one. Okay. Thank you. Dobrý den a děkuji za pozvání. I'm just trying to learn. I just arrived, but I'll be better next time. Příště až zase budu velvyslancem, budu umět česky lépe. So, ladies and gentlemen, dear friends, one main goal of the Norway grants is to strengthen the bond between the Czech Republic and Norway by sharing experiences and meeting new challenges together. Dámy a pánové, jedním z hlavních cílů norských fondů je posilování vazeb mezi Norským královstvím a Českou republikou, výměna zkušeností a také to, abychom společně čelili výzvám. So far, the Norway grants have supported more than 1,000 projects in all parts of the Czech Republic. Many of these projects focus on protection of human rights. Others are aimed at assisting vulnerable groups, and some are underpinning development of new technologies. Doposud norské fondy podpořily více než 1,000 projektů v České republice v různých jejich částech. Hodně z těchto projektů se zabývá lidskými právy a jiné jsou zaměřené na pomoc zranitelným skupinám. Některé také podporují právě rozvoj technologií. The Promoting Human Rights in the Digital Area project combines all three areas. It is therefore a very inspiring and very important project. Váš projekt je obzvláště zajímavý, a to proto, že vlastně kombinuje všechny ty jmenované oblasti. Váš projekt podpora lidských práv v digitální době. The fact that the project has involved broad participation of educational, academic, and other entities from the Czech Republic, as well as a Norwegian partner, the Electronic Frontier Norway, makes it even more valuable. Co dává tomuto projektu ještě větší hodnotu je to, že se na něm podílí široká škála vzdělávacích, akademických a dalších subjektů a také norský partner, Electronic Frontier Norway. I'm therefore both glad and proud that Norway has had the opportunity to support you. Jsem zvláště pyšný, že vás Norsko může podpořit v oblasti digitalizace a její propagace a vzdělávání. We have all experienced how digital tools can be helpful in our daily lives. But if misused, they must also pose a threat to individuals, to businesses, and to our societies. It is therefore essential that new technologies are used to support and not limit open societies and fact-based discussions. Víme, že digitální technologie mohou být velice nápomocné, mohou však představovat také velkou hrozbu. Proto je velice důležité, aby byla společnost a také tyto technologie otevřené. The Norwegian Constitution from 1814 established in paragraph 100 that freedom of speech should be a cornerstone of our democracy. The article has since been broadened and today goes further in protecting freedom of expression. Among other, it states that the authorities shall facilitate good working conditions for the media
and make public information available to everyone. Svobodu projevu jako základní kámen demokracie zakotvila norská ústava v článku 100 už v roce 1814. Od té doby byl článek rozšířen a dnes se v něm mimo jiné uvádí, že úřady musí umožnit pracovní podmínky pro sdělovací prostředky a informování veřejnosti pro každého. Both regard to accessibility to information as well as other digital civil rights we have to adapt to new realities. The increased use of fake news and surveillance makes this even more important. Tak jak je důležitá dostupnost médií, tak se musíme přizpůsobovat i nové realitě, která s nimi souvisí. Je naprosto nezbytné, abychom více dbali na bdělost vůči fake news neboli falešným zprávám. By shedding light on how we can meet the human rights challenges of the digital age, you are defending freedom and pluralism, and thereby helping to safeguard our future freedom and democracies. Tím, jak budeme osvětlovat, jak fungují digitální média, budeme ovlivňovat lidská práva a už tak činíme. Chráníme tím svobodu a demokracii a také budoucnost těchto důležitých prvků, na kterých Evropa stojí. I wish you a fruitful conference. Děkuji. Přeji vám úspěch na této konferenci.